První ročník bubenické akce na Kociance v Ústí nad Orlicí představil pod čirým nebem hudebníky z okolí. Klub Popráč a základní umělecká škola si pro diváky připravili rytmy nabitý program. Park Kociánka se v prosluněný podvečer stal středem zájmu. Večer zahájila kapela Tram for Fun. Máme vlastně písničky, které jsou založené na klasických jako rockový v podstatě kytaře a base, ale ta rytmická složka je zastoupena tou sekcí těch perkusních nástrojů, převážně džembe. Hudebníci s Chrudimi pro diváky připravili koncert v jedné skladbě zpestřený i o hru na Boom Wreckers. Jsou to vlastně jenom umělohmotné trubky, ale jsou zastřižený nebo jsou zaříznutý na konkrétní dílku, tedy mají konkrétní tón. Příchozí si mohli do rytmu hudby zatančit a přijít podpořit známé. Na svou chvíli se těšili i žáci ze základní umělecké školy, kteří plně trénovali. Hrajou hlavně rokovou bicí soupravu a pak, aby věděli, že bubny nejsou jenom právě o té bicí soupravě, tak tady na základní umělecké škole učím i ty klasické bicí, jako jsou například tympány, melodické, xylofon, zvonkohra, marimba. Celkem si na Kociance zahrálo 30 bubeníků, z toho 6 studentů z mladších tříd od 6 let po ty, co již mají školu vystudovanou. Studenti si zahráli oblíbené skladby, které se mnohdy učí i půl roku. Já chodím teďka třetí rok na bubny a nejvíc mě baví asi hrát s různýma písničkama, hrát do nich. No a hrozně mě to baví. Dále zahráli absolventi ze třídy bicích nástrojů Robin Šeda a Jan Vašátko. S kapelou Metaxa vystoupili mladí bubeníci ze třídy Lindy Gregorové. Večer zakončila kapela Corpulent Provokatér.